Tak jsem včera večer jel z večeře domů a bylo asi kolem 9.15, jsem se díval na olympiádu a zavolal mi generální manažer Detroitu, že mi vyměnil do Philly, tak že potom jsem se šel zbalit věci na halu a v 7 ráno už jsem byl na letadle. Tak překvapilo, já si myslím, že se dalo čekat, že jestli já nebo Howie, že prostě budeme vytradovaní, už se o tom nějakou dobu mluvilo, tak jsem rád, že to takhle dopadlo. Tak hlavně, že ať odvedu co nejlepší práci, když se dostanu do brány a že ať se hlavně daří celému týmu, protože zatím, že Philly teďka hraje výborný hokej, jsou v playoff, je tam celkem dobrý náskok, tak hlavně to udržet. Pár kluků znám, že Horace, Neuvyho jsem ještě se neviděl, ale Goodyho, že Phila znám z Detroitu ještě, takže jsem rád, že tu nějaké kluky mám a že určitě se poznáme lépe, když se uvidíme každý den. Jsem rád, že tady někoho mám a když něco budu potřebovat, tak si myslím, že kluci mi pomůžou.